Jo, tak se podíváme na to, co mi Jaže koupil. Teda, poctivě vypůjčil z obchodu, no to vypadá dobře to vypadá, dáme to no to se tu určitě nevleze. Větší, ještě větší, no, tak, do toho se to jde, dobré. Hoďme to do pece, 300 stupňů, 30 minut. Jak ma učila matěr, tak, posolíme. A nahodíme to tam, jo. Tak, dobré, přípravy nepřibyl navrch, prostřeme pořádně. Přece jenom, je to velký den pro mě, fuj, co to tu je, no, dobré. Tak, kuřátko se peče, dobré. Co to? Rychle, preč, dobré, tak, tady u mě doma pavouky nebudu mít, vůbec, to je pěkně nestabilné toto, tak dobré jste si mysleli, čo? No dobré, hej, musím to něčím zavázat. Tak, mám tu domácí zásobu, to chladí, moje moc, no nic. Ty kokos, ale mohl bych to přestat, ať to aspoň neteče. Dobré, už se to tam chytá, to pojde. Tak, dobré to je, a jdeme to na... Jo, ještě na to kilo, já na to nemám, já si jdu balit jointa. Tak, vezmeme si první papírek a tak, tady, to máte návod, jo? Tady skládáte a to jsou speciální jointy, to jsou ve tvaru zvířátek a tato je třeba lodička, jo? Tak, pokračujem. Druhý papír, ta bude labuť, sledujte postup a máme krásnou labuť, tak. Dobré, hej, jakoby, já umím skládat origami, ale neumím udělat válec. No, nevadí, čo zrobíme? Tak, ono to půjde kuřit, nebojte, toto bych měl dělat profesně, já jsem takový sikula. Tak, další lodička. No, co tam máme dále? Kdo si? No, jejda máde, to co jsem stvoril. No, nevadí, pokračujem. Tak, a tu máte speciální joint, ale Napoleon. Tak, pokračujem, musíme tady se zbavit toho špino, že jo? Tak, zorientujeme se, trochu se zpamatujem a jdeme malovat, ale si to je furt nestabilné, jak... ne, můj cut bucket! Židle, můžeš na to ty jsi divná. To kdo tam je? Ser Salfero! Ježišmarja. To není... děláš? To je nepříjemná situace pre nás obých. Kambaket! Ty si děláš si srandu? Ty jsi jak gaďo nějaký. Máš bílou botu jak gaďo. Počkej, děkujem. Nemyslíš vážně. Jsi můj hrdina, Jožo. Ty vole Bonaparte, more. Ukáž, já ti udělám dobrou čepku. No tak se predveď, ty frajer. More, tak takhle Rusko nedobiješ, Bonaparte. Dívej se, takhle se to dělá, vidíš? Umíš ty jointy, pěkně jsem tě to naučil. No jasně, líb jak ty, vole. No tak to nevím. Teď se můžem lodit, tu máš ten svůj kam. No ukáž mi to. No tu máš, ale, tak to mám, ale. A tak si chuj? Ale more. Dobré, hej, kamo, počkej, neser ma. No, dělej, more. Tu máš, more. Ale... A dobré, to je trampoška, to mám od mala. Jak si hopsa, more. To by vás strašně rozsmutnilo, kdyby se tomu něco stalo. No. More, železo, ty vole. To moje mama. Ty Jožo, ty se zkus dotknout toho. Já tě tímto praštím. More, taky nebezpečný. Ukáž. No to nevadí, ta je stejná mrtvá už. No tak to ti dám tady, ty nebudeš šát na mé z pružiny. No, tak, jejda, to je těžké. Ne, moje radio, moja televizia. Pero, ty jsi kokot, že? Dobré, more, stěhujem, dáváme na skladku, budou lomé. Všetko to prodáme. Všetko prodáme. Kupíme novou televiziu. More, hlavně železo. Sťahuj.
A zdáme všechno, hop. Všetko, More, tak. Dobre to je. More, Tak. tu nic není. No poďme More. natriť ten strop konečne. Tak ty, to co robíš? More, tak ty si chuj, ne? More, Sorry Fero. bro, hele, takhle se to má, tak. Dobre, Fero, Sleduj, už- sleduj. Ježišmarja, ty to neumíš, Lukáš. No tak se preduješ ty. No a Sakra, co? sakra. Moc zlé, čo? Moc zlé. Čekaj mě, čekaj. Potrebuješ mi pomoct, co? Jsem úchal, kamo. Čakaj tam, mám napad, mám napad, ale nekúkaj sa dole. Dobre, Fero, ty mě chceš zabít, nevím. Nie, nereš to. Dobre, Fero. A tak ty čo si zrobil? Ty si to tu postrikal všechno. Fero, že to můžu ty. Ja? Ale hele, máme 2 žebríky. Tak to dobre, Fero, tak jdem na to. Sleduj. No, a natrem More. společnými silami. A to je moje bulka. Co Neleznu se mi tu more. sereš? A poradně to 3. Jožo. No, Fero, ty se snažíš. No tak to čo je? Jožo. To je úplná kalamita. Dobre, more. To můžeme rovnou zdemolovat. Počkej. No čakám. Čum se. Sadra, tak To kde si sadra. vzal? More, jsem koupil. No, podál, ale. No, To ale zajímá. poradně to stlač. More, to snažím se, nedělej to ze mě negra. Strikaj už. More, stříkám. Snaž se trochu. Dobré, nedívej se do Ne, toho. Ty to vůbec neumíš. Dobre, dobre, Sleduj. tak si to sám. Tady, musíš dole to povolit. Rychle preč. More. To čo sa tam deje? Dobre, more. Čakaj. Dobre to je. Ty vole, more, to bylo Orfous. Jo, že by sme to natreli. More, málem jsme byli gadžové kvůli tobě. Poď kresliť. Poď Dobre, udělat dobre. ornamenty. Čum se. Poradná, Úplně príroda. super. Úplně rustikálne. To je Dobre. gangster. Hezký, Jožo. Se cítim, Ja, ako keby more. bych bol venko. Ne, asi more. Tak, sleduj toto. Ty se dívej. Dobří jelení, dobří jsou. Že jo, já jsem galantní, ale more. To čo je? Jožo, Babo, hezký more, neviděl jsi? to tu vypadá jak v 15. storočí. Tak si More, kuj. tam máš moderní umění, vole, vidíš, u okna. To co je za mixku hnusnú? Dobré, nech To tu rovno bude. můžeme natriť na černo celé. A však ale tak- hezké to tu je. A tak dobré. Že jo. Počkej, Vypro tu Jožo, chálku, kde sú ty vypro jointy? tu chálku. Ty jsi tam dal ty jointy? Ne, more. Jožo! More, My jsme černí, Jožo. my jsme někdy, more. Vidíš se? No to ne, toto. More, já jsem nechtěl být Už někdy. nikdy nemôžem ísť ven. Vrchol. Thank you.